Ok, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl říct, že skoro polovina z vás tady nemá odběr, takže určitě budu moc rád, když ho tam dáte, aktivujete si rovnou zvoneček, ať vám neuteče žádné další video a zanecháte nějaký komentář, aby se video lépe šířilo. Díky! Zdravím vás, dáma a pana, vítejte u tohle videa a jak už jste se podle tohle videa mohli všimnout podle názvu, tak tohle bude zase unboxing, ale nebude to úplně obyčejný unboxing, jelikož pro tohle video mě Banggood poslal klávesnici 60% na recenzi, takže budu dělat recenzi klávesnice, samozřejmě možná si někteří z vás řeknou, k čemu další klávesnice, však máš Apexku, blablabla. Ale co si budeme, ne každý z vás má třeba na klávesnici za 6000, nebo se mu ani nechce dávat 6000 za klávesnici. Takže dneska jsem vám chtěl ukázat, že i za docela dost dobrou cenu můžete sehnat dobrou klávesnici. Každopádně pokud byste si chtěli sami na klávesnici podívat, nebo jste si ji chtěli objednat, tak v popisku budete mít link na klávesnici. Samozřejmě, když si objednáte přes ten link, tak já z toho něco budu mít a zároveň myslím, že tam teďka mají slevu pro všechny nový uživatele $20, což je nějakých 500 korun českých. Každopádně to bylo asi tak všechno na začátek, snad jsem řekl úplně všechno, kdy vás třeba zajímalo něco jiného než klávesnice, mají tam skoro všechno, tak se nám určitě můžete podívat. A co to bude za klávesnici? Je to teda klávesnice BW-K51 od Blitzwolf, tady. Stojí, je teda 60%, stojí něco lehce přes 1000 korun. Hodně z vás se možná bude bát, že bude nějak obří poštovní nebo něco, že to je ze zahraničí. Poštovní tam je snad necelých 100 korun, takže to není vůbec problém. Mají ji teda ve dvou barvách, já jsem jim vzal v černé, mají v bílé a v černé. A mají tam na výběr ze 3 switchů. Modrých, hnědých a červených. Já mám, myslím, že červený switche, takže já se tady podívám. To rozbavím, nechci, aby mě to spadlo. Tak. Třeba to nějak rozdělat. Vůbec to nejde. Haló? Tak. OK, tady můžeme vidět. Je to tady, jak říkám, 60% klávesnice, co vám vypadlo, 60% klávesnice. Třeba pokud chcete, byste chtěli, nebo dosáhnout mít, jaké vám to minut, tak to si myslím, že nádherná, levnější varianta. A myslím si, že nebude ani o tolik špatná. Myslím si, že to vyjde úplně na stejno. Tak. Tohle je teda celá ta klávesnice. A dál tady jsou jenom nějaký samolepky. Manuál, což my nepotřebujeme samozřejmě. Tak, plus, co to všem potřebujeme, je kábel. Tady, tady je. Docela dlouhý, actually. Vybude mít tak 2 metry. Tak. Tady sundám ten obal. 60% klávesnice jsou, by the way, velice dobré pro hráče, co pouze hrajou hry. Pokud hrajete hry, needitujete, děláte tam nejlepší, nebo nepotřebujete nějaký ostatní klávesy, tak tahle klávesnice je pro vás perfektní, tak. Vypadá 60%, má teda červený switche, on tady sundám nějakou klávesu, co to by mohli vidět, tak. Červený switche tady, my si to vidíte, snad jo, tak. OK, OK, vypadá dost zajímavě, je docela dost lehká, tak na první půl, na první pohled působí úplně stejně jako Ducky a myslím si, že bude splňovat i úplně stejný ty. Tak, o, OK, tohle je zajímavý. Auto shutdown initiated. Auto shutdown cancelled. Mic on. Tak, OK. Co je zajímavé, je, že tady zezadu je takovýhle spínač, který zapíná podsvícení. Že máme tady duhu. Bude se to pravděpodobně dát nějakou zkratkou přepnout. Zkusím přijít na jakou. Tak. OK, ty to takhle problikává. Pak tady máme jezdění.
Na druhou stranu. OK. To vypadá, všechno jen tak svítí. S takhle mění barvy. Co zmáčknete, tak takhle se rozsvítí. OK. Tohle. Tyjo, upřímně. Ne, jestli to má nějaký software, předpokládám, že ne, ale za 1000 korun je to docela dost možností. OK, už se zase opakuje asi. Tak, tady to jezdí od prostředka do stran. A tady je nějaká duha. Jo, tady je obyčejná duha. OK, myslím si, že RGB za 1000 korun dost v pohodě. Jak říkám, klasnice je fakt lehká. Má samozřejmě tady i, pokud hrajete, tak si tady můžete položit i na takovýhle podstavce, což já nepoužívám teda. OK, zatím působí dost dobře, můžeme ještě otestovat zvuk. To je obyčejný červený switcher. No, každopádně já si myslím, že nejlíp otestujeme tuhle klávesnici, když s ní zkusíme skočit do kreativu a jo, zkusíme něco postavit a zkusíme ji in-game. OK, takže já se vám ozvu, jak tu klávesnici zapojím a zapnu Fortnite. OK, takže jsme ve Fortniteu a ještě předtím, než začneme stavět, tak čeho jsem si všiml, je, že vám přibalili tý klávesnici, vám přibalí tady tuhletu věcičku, což je dost dobrý, pokud si vlastně chcete změnit keycapsy nebo celkově vyndat všechny ty klávesy a vyčistit tu klávesnici. K čemu to vlastně slouží je, že to takhle dáte kolem písmenka, já se to povede teďka. Podříte to klávesnici a jednoduše ho takhle vytáhnete. Dělá se to blbě, když ji máte takhle nakřivo, každopádně jo. To je dost dobrý. Jo, má to tohle zadarmo. Což si myslím, že je dost fajn. To málo kdy dávají i ke keycapsům. Každopádně, jsme teda už tady ve Fortniteu. Můžete chvilku posehnout tu klávesnici. Tak, a jdem zkusit stavět. Uvidím, jak budu stavět. Hej, mám nový bin, takže to nebude nejlepší, tak víte proč? Po něco. Tak. OK. Musím uznat, že je to teda trošičku horší kvůli tomu, že vlastně ta klávesnice je menší a jsou zvyklí na větší klávesnici. Ale jinak, na to, že tahle klávesnice je o 5000 levnější než Apexka, tak se na ní staví teda úplně v pohodě. Fakt na to, že tahle klávesnice je levnější o 5000 než Apexka, tak se mi na ní, tak se na té klávesnici staví fakt dobře. Tak jak říkám, mám to nový bin na podlahu, takže to je takový něco moc to stavění, ale ta klávesnice je fakt dobrá. Nečekal jsem, že bude takhle dobrá, upřímně. Samozřejmě, abyste věděli, jak byste si museli sami vyzkoušet, ale myslím si, že jestli fakt hledáte klávesnici novou a nechcete za klávesnici dát 300 tisíc, nechcete za klávesnici dát 3 tisíce, tak tohle je fakt nejlepší volba asi. A hledáte nějakou takovouhle malou klávesnici. Tak za tuhle tu cenu, 1200 korun, s tím, když se založíte účet, tak 500 ještě míň. Myslím, že fakt 1200 korun, nový účet, když tam založíte, tak 500 míň, tak si fakt myslím, že tahle klávesnice je dost dobrá. Takže jo. Takže já jsem vám řekl asi úplně všechno, co jsem měl na srdci ohledně téhle klávesnice. Myslím si, že fakt za 1200 korun, bomba. Hodně z vás se asi myslí, že čím dražší klávesnice je, tím budete lepší, nebo je lepší, ale fakt, když si koupíte Apexku,
a tuhle klávesnici, tak neuděláte triple edit, když jste předtím neudělali double edit, fakt ne. To by byla ta klávesnice, Blitzwolf, BV, pomlčka, vypojím, KB, KB, KB1. Je teda i bezdrátová, takže pokud chcete třeba, pokud se díváte na filmy nebo na něco, nebo jste na internetu, na televizi a nechce se vám stávat nebo něco, tak takhle si můžete tady zapnout Bluetooth a jo. Takže jak říkám, klávesnici budete mít v popisku, pokud byste si ji chtěli koupit, určitě budu moc rád, podpoříte mě a myslím si, že je to fakt nejlepší volba, nejlepší budget, pokud hledáte novou klávesnici a chcete zkusit nějakou takovouhle menší 60% klávesnici, hej, bez numlocku a šipek, tak určitě doporučuji. Každopádně to by ode mě bylo všechno pro tohle video. Já vám moc děkuju, že jste se na tohle video dokoukali. Budu moc rád, že dáte like, odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Takže tak a zatím čus.